Vystupoval jsem, že ve službě nevěřícím lidem obvykle procházíme 3 fázemi. První fáze bývá zaměření na sebe. Jak budu vypadat? Co si o mě Jirka pomyslí? A komu dalšímu svůj úsudek o mě ještě řekne? Mluvili jsme o přirozeném sdílení Ježíše a jeden křesťan, ředitel nevelké bankovní pobočky, mi řekl: víš, Pavle, já v práci nemůžu být za blbá. Jinde jsem slyšel: nechci vypadat jako jehovista. Vůbec nemusíš být za blbá, ani nemusíš vypadat jako jehovista, ale chápu, že tě v první fázi při zaměření na sebe takové myšlenky napadají. U svého prvního svědectví jsem se kdysi dávno cítil, jako bych do 5 napočítat neuměl. Byl jsem hrozně nepřirozený, nejistý, nepodíval jsem se svému Jirkovi do očí. Ani se nedivím, že mě poslouchal s blahosklonným politováním. Když se učíme sloužit nevěřícím kamarádům v první fázi, čili při zaměření na sebe, ovládají nás naše pocity. Především pochybnost o vlastní hodnotě. Strapním se, budu za blba. Svůj nejistý postoj ale prozrazuji viditelnými nuancemi svého chování. Aniž to chci, svojí nejistotou podsouvám Jirkovi dojem, že o svém poselství sám nejsem až tak úplně přesvědčený. Primárním řešením slabostí první fáze je pevné ukotvení v Pánu Ježíši. Ukotvení mojí vlastní hodnoty v něm i hodnoty evangelia. To si probereme někdy později. Moc mi tady pomohlo uvědomění, že tím hlavním, kdo v tuto chvíli mluví k srdci mého Jirky, je Ježíš, nikoli já sám. Pokud učedník trochu povyroste sám ze sebe, obvykle se pak, to je za druhé, soustředuje na svoji produkci. Abych to Jirkovi řekl správně, zajímavě, abych měl odpovědi na všechny jeho otázky. Když jsem se v této fázi svého vývoje snažil sdílet dobrou zprávu, podával jsem to strašně složitě a taky dlouze, protože jsem se snažil dát tam všechno důležité. A abych to zkrátil, mluvil jsem rychle, což byla úplná hloupost. Sice jsem nechtěl, aby moje poselství vyznělo trapně, nicméně s naživou úzkostlivostí v tom, co říkám, jsem vlastně Jirku vyzýval, aby téma rozhovoru převedl na něco pohodlnějšího. Primárním řešením křeče při zaměření na moji službu je nácvik. Získání jistoty v použití hlavních nástrojů. Bleskový příběh, můj příběh, Ježíšův most přes propast našich špatností, pozvání na Discovery a tak. Mám na mysli dostatečně početné a časté zkoušení na nečisto, jen tak sám pro sebe. Potom v tom obsahu a způsobu podání mám jasnou linii i promyšlené klíčové formulace. Teprve 3. stadium našeho vývoje ve službě nevěřícím dosahuje zaměření na Jirku. Zralí služebníci evangelia mají natolik zmáknutého samého sebe a svoje poselství, že se mohou soustředit na svého příjemce. Už mají dost vnitřní kapacity, aby svému Jirkovi naslouchali, aby se za něho v průběhu rozhovoru v duchu modlili a aby naslouchali živému Pánu Ježíši. Přitom zůstávají sami sebou a sdílejí hluboký a praktický obsah evangelia. Sdílejí ho ale způsobem, který přesně koresponduje s aktuálními potřebami Jirky. Dneska přemýšlím, co asi bude mluvit k jeho srdci. Kromě dokonale nacvičených základních nástrojů mám kapacitu sledovat jeho myšlenkové pochody, jeho pocity a pochybnosti a taky hlubokou podstatu, proč klade právě tyhle otázky. O to přirozenější a smělejší je pak i moje vysvětlení, jak toho Ježíše pozvat do života. A výzva, aby to Jirka udělal právě teď. To se pozná, jestli mu to říkám, protože mi na něm záleží, anebo z jiných důvodů. Víš, nic z toho není špatně. Myslím, že první fází zaměření na sebe samého musí nevyhnutelně projít každý, kdo se pokouší vyjít za nevěřícími lidmi s poselstvím evangelia. I druhou fází, tedy zaměřením na poselství a na způsob podání. Hlavní je, abychom nezůstali, kde právě jsme, ale abychom se cílevědomě posouvali k zaměření na našeho Jirku. Ve které fázi se právě nacházíš, pokud jde o tvoje sdílení Ježíše? A co můžeš udělat, abys ze současné fáze svého vývoje přešel do další fáze a potom do další? Pane Ježíši, prosím, abys přátelům, kteří sledují tahle videa, dal vnitřní svobodu a vytrvalost v procvičování a praktikování hlavních nástrojů až po úplné mistrovství, které jim umožní zůstávat ve spojení s tebou a přitom se zaměřit na Jirku
a jeho vnitřní věci.